Říkáš, Jirko, na tu přestupovou bombu mezi Pardubicema a Třincem, vlastně Činčala za Páníka? Tak Páník to asi odůvodnil celkem slušně, že i on nezapadnul do toho programu Třineckýho, nebo do toho systému a nelíbilo se mu tam, tak a pak proběhla takováto výměna. Podívejme se, Činčala už sází branky za Třinec, takže to oba dva i trošku oživilo. A Richard Páník měl včera výbornou akci v Budějovicích, takže já si myslím, že pro barva dobře, akorát říkám, jsem i tak zvědavý, protože já si myslím, že Pardubice ještě budou posilovat. Tak pojďme, ty na to nehrát. Takže spekuluje se o velký přestupový bombě, že by měl snad přijít nějaký hráč z NHL, takže máme nějaké informace. Kdo něco ví? Jirka se na to těšil, on to sám chtěl odpálit tady to tak téma. Tak se podívej, kdo trénuje. Co tady prozradíš? Nic nebudu prozrazovat, ale... Ty si myslíš, že to je Filip Zadina? Já nevím, je to strašně složitý, kdo by ho vyplatil ze smlouvy v NHL. Není to třeba Jakub Fleck? Ten nehraje v NHL, bohužel. Přesně. Ale je na hraně, má tam našlápnuto. No, mě nedává smysl, Filip Zadina mě nedává smysl z toho důvodu, že on šel do San Jose, vzdal se peněz v Detroitu, šel do San Jose, podepsal smlouvu za milion, aby si vyhrál větší peníze a on, když dá nějaký góly, tak ty peníze tam dostane opravdu odstřelený. Jo? To není třeba případ Lukáše Sedláka, který tam hrál na minimální smlouvě a ta minimální smlouva při hodně ambiciozním majiteli je tady v českém prostředí dorovnatelná. Takže z toho důvodu mě to nedává smysl. Ale nevím nic jako navíc. Ono to není ani dorovnatý. Ty by se musel vyplatit vlastně z toho běžícího kontraktu, že jo, co to on tam má. On by se musel, nebo by se musel zase vzdát těch peněz, ale už se jednou u Filipa Zadiny znova by se zdával toho kontraktu, který vlastně už nechal v Detroitu, tam už nechal velký balík peněz, no. A sám sebe úplně tolik okrádat, taky asi nechceš. No. Jo, asi možná i pro něj lákadlo, třeba si zahrá pod svým otcem, být v jednom týmu, ale na druhou stranu musí koukat i na sebe. Ano, nevím, já si myslím, že měl větší očekávání od té sezóny. To celkově si myslel, že se nebude San Jose takhle trápit, jak se trápí, že není jednoduchý sbírat body jak tým, tak i ty hráči. Věřil, že se mu bude dařit víc, že dostane více prostoru. Zatím to úplně tolik není, dostává, já nevím, kolik průměrně, kolem 10 minut. A zase na druhou stranu je vlastně jeden z nejhorších hráčů Fenaja plus minus. Takže jo, on určitě má ještě přece hodně práce, aby on to ještě prostě tu sezónu nakopnul a udělal tu, jak takovou, jakou si přál on před sezónou, protože tam ještě zbývá půlka sezóny, takže tam je ještě dost času, ale má ještě hodně práce před sebou, ale určitě nemyslím si, že bych chtěl utíkat z boje. Jasně.